Dobrý podvečer, mé jméno je Tomáš Tichý a seznámím vás o tom, jak jsem si rozjel takový vlastní e-mailový server, ale aby mi spousta lidí nemohlo psát, tak jsem to trošku těm lidem stížil. Takže jsem už strašně dlouho Linuxák, podle trička používám distribuci OpenSUSE, v podstatě od té doby, co vyšla první verze. Jsem členem VPS Free, taky sbírám různé věci z dopravy, proto jsem šotouš a rád to fotím. Taky datový štoural, rád rozbijím weby různým způsobem, jakože třeba tam dávám různé nekalé věci a ono se to pak některým webem nelíbí. Pokud jste byli někdo na konferenci Linux Days, tak ano, ten autobus, ten je můj. A ještě se jenom zeptám, byl někdo z vás letos na IPv6 Day? Tak to máte dobrý, protože se dozvíte nějaké nové věci. Takže co nás čeká? Řekneme si, co to vlastně je IDN-ko, podíváme se, jak jsou na tom podpora různý e-mailoví klienti, jak jsou na tom i různý e-mailové služby bezplatné, které si můžete pořídit, jak jsou na tom i různý webové služby, a pak se podíváme na nějaké problémy, které s tím můžete mít a uvidíme. Tak všechno to začalo před 3 lety, když jsem se chystal na konferenci, která se tehdy jmenovala Den bez IPv4. Konala se teda online, protože byl covid, všichni byli doma, já taky. Doma jsem se strašně nudil, tak jsem si doma rozjel IPv6. A potom jsem tam právě měl takovou malou přednášku, jak jsem si udělal tunel od Tunnel Broker. A bylo to prostě úžasný. A během toho testování, tak samozřejmě jsem použil takovou stránku, která se jmenuje neběží.cz, stojí za ním Ondřej Caletka a Petr Krčmář. A během toho testování, tak jsem zjistil, že existuje i další varianta. A hlavně jsem narazil na neběží.eu. A si říkám, neběží.eu, teď tam bylo to E s háčkem, že dlouhý i. Sakra, to se mi tak strašně líbí, to chci. A součástí této stránky je i to, že můžete použít e-mail, který tam je. Tady vidíte, tadyhle takhle. test@neběži.eu. A můžete tam napsat, vám automaticky přijde odpověď podle toho, jestli váš poskytovatel poštovní služby podporuje IPv6 nebo ne. Tak já jsem samozřejmě využil svoji asi 20 let starou schránku na Seznamu a dozvěděl jsem se, že asi to neprojde, a ne protože by nepodporoval IPv6, ale protože nepodporuje IDN. Tady byste to napsal, no valid MX record, tak jsem napsal, no jo, ale tady mám takovouhle stránku a chtěl bych tam napsat. No a oni mi napsali, no my nepodporím úplně jako takovýhle divný znaky, jako E s háčkem, že nějaký I. Tak jsem si řekl, fajn, to je takový zajímavý, a že prý to nemůže v doméně být, tak jsem si řekl, ale jako teď máme IDN doménu, tak jako jsem dostal nápad, že bych si takovou doménu založil. Ještě během toho testování tak jsem měl takový telefonát a volal mi nějaký pán, že nutně potřebuji, abych investoval do Bitcoinu. A že prostě nutně potřebuje moji e-mailovou adresu, a já čím víc na on nalejhal, tak já naopak tím míň rostla moje ochota mu nějakou dát. Pak jsem teda dostal nápad založit si vlastní e-mailový server, který bych takhle lidem poskytoval, aby schválně tam nemohli napsat. Jinak takhle vypadá aktuálně moje schránka u Seznamu, která je plná různých spamů. Tady mi dokonce psal Elon Musk. Ale v době, když jsem si dostal ten nápad, že bych si zřídil tu e-mailovou schránku, tak to bylo zase plný jiných nápadů, jako třeba, že člověk by měl mít, teda respektive muž by měl mít tu svoje 20 auta. Si říkám, no, když má autobus, to nevím, co bych měl mít potom. Tak teďkon je to zase plný toho, že mám nevyzvednutý balíčky, nebo že mám někde investovat. Proto jsem se rozhodl, že si zřídím takovou službu, která bude trošku obskurní, proto tady je fotka Obscuriala z filmové série Fantastická zvířata. A řekl jsem si, že to bude obskurní dvojnásob, že nejenom, že to bude na IPv6 jenom, ale bude to ještě IDN doména. Tak jsem dlouho hledal nějakou zajímavou doménu, až jsem si pak vybral doménu marný.eu. Původně jsem teda chtěl Máš, ale pak jsem zjistil, že doména mas.eu už někdo zabral nějaký Němci. Jsem si vybral doménu marný.eu a zřídil jsem si e-mail, který vám teda řeknu, proč ne. A to mám e-mail, který je to, @máš.marný.eu. A proto se říká, že to marný tam prostě napsat. Tak co to je vlastně IDN, nebo respektive IDN doména? Tady máte nějaký
popisky, co vlastně může obsahovat e-mailová adresa, že to má obsahovat asi znaky od A až do Z, plus nějaký speciální 0 až 9. A tady je i nějaká adresa, příklad nějaký e-mailové adresy. A pak někdo napadl, no jo, ale tak jako spousta lidí jako nepoužívá třeba jenom znaky anglické abecedy A až Z. Jen tak pro zajímavost, 87% domén nejvyššího řádu podporuje právě IDN. Třeba v Evropě jsou tři domény, které to nepodporují, česká, slovenská a nizozemská. A přitom třeba i taková angličtina občas u některých názvů zemí používá i takový nestandardní znaky. A to může namítat, že pobřeží slonoviny, že to je jako původně z francouzštiny nebo republikov Tyrky, že to je zase z Turecka, ale... A pak tady mám takový e-maily, koukám tam trošku ujel, tady je takový e-mail maďarský slovy hu. A všechno tohleto, co tam vidíte, tak to jsou validní e-mailové adresy. I když mám některé weby, budu tvrdit, že nejsou. Že? Proč by v e-mailové adrese nemohly být třeba dva zavináče? Můžete mít prostě, že máte jméno, zavináč, doménu, zavináč, stránka, tečka, něco. Můžou. Je to opravdu validní e-mail. Ale musí ten... Pardon. Tadyhle, tak je tam, že to musí být v uvozovkách. Ten... Jo. Jo, pardon. Tadyhle to prostě vidět, že když je to v uvozovkách, můžou tam být i zpětný lomítka. Kdyby vás zajímaly i tamhle ty nahoře, tak ty první dva jsou z respektive to první je nahoře čínština a tam ty další dva jsou se používají znaky v Indii. Je tam prostě uživatel zavináč pošta tečka a Indie. A pak tam máte květiška zavináč pošta Ukrajina, ale a ještě v řečtině, tam to další je řečtina. A pak máme takový prostě mezinárodní doménový jména, který obsahují některé buď přímo znaky, které nejsou součástí latinky, což je arabština, bengáština, ta čínština, japonština, nějaký různý druhy cyrilice, řečtina, hebrejština, hinština. A nebo pak jsou takový, co používají latinku, ale mají k tomu nějaký speciální znaky. Tam třeba ta čeština, slovenština, francouzština, italština, němčina a spousta takových dalších. Ale bohužel jako u nás se to nepoužívá. Pak máme takovýhle pěkný RFC, který to právě standardizuje u e-mailu, který teda byl nahrazený novým RFCčkem, který prostě vám popíše to, že proč byste nemohli mít mezinárodní a proč by třeba nějaký Jose ve Španělsku nemohl mít zavináč e-mailovou adresu Jose zavináč moje stránka espanolnu. Ale protože třeba takový Brit by to blbě zadával, tak existuje věc, která se jmenuje Punicode, která právě umožňuje konverzi takovýchto věcí do znaků, který prostě jsou na anglický klávesnici. Tak tady je právě nahoře, takhle tu děláme, nahoře prostě příklad a tady jak by se to čínských znaků, jak by se to zapsalo v češtině, nebo tady ta moje adresa maš.marny.eu, jak se zapíše normálně pomocí znaků, který jsou prostě na anglický klávesnici. Pak existuje jediná česká doména, která podporuje IDN-ko, tak je háčky-čárky.cz, je od sdružení CZNIC. A vždycky jednou za čas tam pořádají průzkum, jestli by čeští uživatelé, jednak jako uživatelé, pak i firmy, stály o takovouhle věc. Většinou tam teda vychází, že většina lidí pro to spíš nebo určitě není. Když se někdo neptal, bych byl určitě pro. Takže bohužel místo bych podpořil CZ, tím, že bych se zaregistroval dvě domény v doméně CZ, tak jsem si holt musel podpořit Evropskou unii a za registraci dvě domény EU, že tam to podporuje. Navíc doména EU má i tu vlastnost, že máte i .eu v řecký abecedě a .eu i v bulharsk, jako v cyrilici pro Bulharsko. Tady je pak, jak to vypadá průzkum ohledně firem.
nebo organizací. Dřív to mývalo, že to víc podporuje, pak se to zase zvrátilo a zase víc na to začali před to. Tak jak jsme na tom s klientama, tak jsem vzal několik klientů, který jsem se rozhodl otestovat a rozhodl jsem se otestovat v několika věcích. Zaprvé přihlásit si tam tu svoji e-mailovou adresu, jestli se mi podaří s těma mýma úžasnýma znakama tam dostat, pak si zkusit napsat e-mail z té mý schránky a napsat e-mail jako do té schránky. Ku podivu se to ukázalo jako občas nemožný, že registraci na e-mail tak zvládli jenom dva klienti. Evolution Chrome a Outlook od Microsoftu. U Thunderbirdu a u Gmailu tam to prostě napsalo, že určitě ne. A u těch ostatních jako Kmail, Bed, různý Klavs, tak tam to bylo prostě nějakým způsobem rozbitý, že prostě to psal takový prapodivný věci, jako že třeba e-mailová adresa by měla obsahovat písmenka. Ale já mám v e-mailové adrese písmenka, co se vám nelíbí? E-mailová adresa musí obsahovat písmenka. No tak zkuste se s nima domluvit, když vám prostě tvrdí, že e-mailová adresa musí obsahovat písmenka, máte tam písmenka, ale vás to nepustí dál. Pak tady jako, jak to je s odesláním, tak tam ne všechny to klienti to zvládnou. Například Evolution, ten podporuje úžasnou věc, to je automatický konverzi právě z té IDN domény na to Punikode. Takže tam vlastně napíšete adresu, ona se automaticky převede, což je úžasná věc. Jenom Outlook, BAT a Thunderbird podporují odeslání na ty e-maily, ostatní vám prostě budou křičet, že tohle není e-mailová adresa, nebo tadyhle máš chybu, tamhle něco vypadne. Takhle to vypadá třeba v tom Thunderbirdu. Že povolení znaky jsou pouze písmenka, číslice, znaky, pomlčka a tečka. A pojám, máš marný EU, kdy tam prostě písmenka jsou, já nevím, co se mu nelíbí. Což teda mimochodem je úžasný, že to vylepšili, že minule to napsal jenom neplatnou e-mailovou adresu u Thunderbirdu menší nebo starší verze než 102. A prostě to nefungovalo a nešlo s tím nic dělat. A nedozvěděli jste se vůbec proč. Takhle třeba vypadá Kmail, který z toho ořeže ty znaky, které nejsou český, takže z domény zbyde jenom to AM. Což samozřejmě není platná e-mailová adresa, takže z toho bohužel jako nefunguje. Nebo občas to zahlásí, jako že certifikát není platný, protože doména se jmenuje nějak. Ale já se tam hlásím pod jiným názvem. To samý měl BAT, který taky prostě nadával na chybu v ZMTP, právě kvůli tomu, že prostě jsem tam napsal máš marný EU a to se mi nějak nelíbilo. A tady samozřejmě, když jsem zkoušel Windows Mail, kvůli tomu jsem se musel nainstalovat Windows, protože já Windows normálně nepoužívám, tak naštěstí máme virtuálky, tak tam jsem si zjistil, že to taky úplně asi nebude ono. A tady je příklad právě, jak jsi říkal, tý automatický konverze, že tam napíšete e-mailovou adresu. Ona se vám takhle krásně převede. A tam to funguje, jako tam e-mail pošlete. Co jsem ale narazil na problém, bylo právě, že některý ty klienti tak měli strašný problém poslat e-mail, teda obdržet i e-mail, a to byl klient Klavs. A tak jsem zkusil ještě, že bych zkusil se zaregistrovat na různých stránkách, jak to bude tam, tak jsem si vybral tady nějaký 6 poskytovatelů bezplatných e-mailových služeb, Gmail, Seznam, Centrum, Tiscali, Outlook a Yahoo. Samozřejmě mi nabídlo spoustu dalších, ale jak se postupně ty klienti navzájem požírali a kupovali, tak jich už moc nezbylo. Tak jsem zjistil, že s příjmem v e-mailu, že to, když tam pošlu e-mail, tak nemají problém skoro nikdo, kromě Seznamu. No a pak s posíláním, tak vím, že to funguje u Gmailu, fungovalo to v Outlooku a fungovalo to v Centrum. U prostě Seznamu tam to odmítalo poslat, tak jsem říkal, hlásí to ta NoMX Record, a u těch ostatních to nefunguje. A když jsem zkoušel ještě, jestli to funguje s IPv6,
tam byl úspěch tak půl na půl. Fungovalo to u Centrumu, Atlas, u Centrumu, u Outlooku a u Seznamu a u Gmailu. Teda, pardon, Gmail, Outlook a Seznam. To byl příjem a u odeslání tam byl navíc ještě Outlook, který uměl, teda Centrum, tam uměl e-mail poslat, ale už ne obdržet. Ale jako proč, to jsem už nějak nedozvěděl. Tady ještě jednou, že prostě by ten Seznam tady zlobil s tou IDN doménou. Když jsem psal na podporu, hele, máte to rozbitý. A když jsem psal na zpátek, tak prostě e-maily se mi vracely, jako, že nejsou, že mají dočasné problémy a nelze je doručit. Tak jsem jim napsal a oni mi odpověděli, no, a to úplně nefunguje a bohužel s tím nejsme schopni nic dělat. Je chyba na, sice je chyba na jejich straně, ale jak ochota to opravit, to tam moc nebyla. Tady jsem si vybral nějaký služby, který jsem se rozhodl otestovat a to, že se tam zkusím zaregistrovat a jestli mi přijde odpověď na ten registrační e-mail. A samozřejmě mě zajímalo, jestli jednak podporu IDN a jednak IPv6. Tak IDN, tak tam nějaký ty služby fungovaly. Nějaký se tvářili, že fungují, ale nefungovaly. To je to spíše ne. Kdyby vás zajímalo, který z těchto těch fungovaly, tak fungovaly Datart, se tvářil jako, že funguje, Discord fungoval, pak kdybyste tak můžu obchodovat, protože fungoval Wish, fungoval Spotify, Kickstarter a Indiegogo, ne, jo, Indiegogo taky fungovalo. A Hit ten se tvářil jako, že funguje, ale akorát e-mail nepřišel. Myslel jsem se třeba, že s IPv6, že na tom ty služby budou líp, ale bohužel ukázal se přesně opak, že na tom byly na ty služby ještě hůř. A tady vidíte nějaký služby s rozbitou podporou. Cestnet tam je z toho důvodu, že když jsem to poprvé se chystal, tak jsem právě probíhal ten seminář IPv6, tak jsem se tam snažil zaregistrovat. A sice e-mail se tvářil jako, že prošel, protože tam nebyla na webu žádná kontrola, ale pak nikdy v interně se to rozbilo. Mimochodem, zkoušel jsem to i na tuhle konferenci, ale pak se zjistil, že oni že neposílá se e-mail s potvrzením registrace. Takže jestli to funguje na open outu, to bohužel úplně netuším. Pak na některých, třeba u Vodafonu, jsem to, se to snažil otestovat, ale tam to bohužel úplně nefunguje, protože ten člověk musí vytvořit si účet a mít tam nějaký služby, nemůže tam jen tak zaregistrovat. Tady jak to by bylo? A pak ještě tady je speciální Wikipedie, kde jsem se snažil zaregistrovat a bohužel jsem se dozvěděl, že jak používám ten úžasný tunel, který jsem si zprovoznil doma, tak Wikipedie měla asi s tím negativní zkušenost, tak zablokovala celý rozsah, který používá tunel broker. Takže tam, když člověk chce, tak si musí zřídit účet někde jinde a u Wikipedie má tak trošku smůlu. Pak tady mám nějaký různý ukázky, jak to vypadá, když se člověk chce někde zaregistrovat. Tady třeba u Arivy, tady Battle.net, tady vidíte, že prostě chybná hodnota. Na GitHub se to tvářilo jako, že už to prošlo, ale taky ne. Prostě e-mail musí obsahovat platnou e-mailovou adresu. No. Tady třeba u Disney, tak se to úplně rozbilo. To bylo úplně úžasný. Ale tvářilo se to jako, že to je chyba na jejich straně, ale zaregistrace tam nejde. Tady jsem zkoušel třeba i root.cz, tam to taky jako úplně neprošlo. Pak třeba tohle je Alza, kde mě pobavila i ta hláška o hesle. Je používám generátor hesel, ten vygeneroval nějaký heslo a to se prostě Alze nelíbilo. A samozřejmě obsahoval, jestli, že tam bylo procento a závorka v tom hesle a to se prostě Alze nelíbilo. Tady je, si můžete dozvědět spoustu zajímavých to.
tady třeba blesk.cz, což je tato stránka, tak vám taky jako nadiktuje, co všechno musí heslo mít, ale nějak se mu to moje heslo taky nelíbí. Ne, kdybyste ho chtěli použít, tak já jsem ho nepoužil, takže proto tady můžu v klidu pěkně zveřejnit. Tady třeba HBO Max. Když se ještě vrátím k tomu tunelu, co mám doma, tak to je úžasný. Ten můj tunel je tak úžasný, že HBO Max mi teď doma nefunguje, protože v Americe se rozhodli, že budou mít teď službu Max jenom. Pardon. A moje, ten prostě HBO si myslí, že jsem v Americe, takže mi řekne, no jo, ale HBO Max není ve vaší zemi dostupná. Takže tam to taky moc nefunguje. Pardon. Tady je Heureka. Tam to ku podivu jako jedna z mála věcí prošlo. Ale když jsem se zkoušel zaregistrovat podruhý s tím neidenkovým mailem, tak jsem zjistil, že vlastně už ten e-mail tam mají. Tak jsem zjistil, že oni vlastně vzali ten můj e-mail, nějak ho ořezali a už ho tam mají uložený. Já jsem zkoušel samozřejmě i, jako jsem z Prahy, tak pit.cz, tam se to tvářilo, jako že se to zaregistrovalo, ale místo, aby mě to přihlásilo, tak jsem se dostal zase zpátky na registraci. Pak jsem teda chtěl využít i IDSJMK, ale kromě, já nevím, snad velikosti bot, tam chtěli po mně snad úplně všechno, tak tam jsem se bohužel nezaregistroval. Jako těch... A bohužel jako nejsem ani od zdejšího kraje, takže tady je právě ta screenshot z té Wikipedie, že opravdu jakože zablokovali celý rozsah a dokonce lomeno 32. Co používá právě Tunnel Broker. A pak po konferenci, co jsem měl IPv6 Day, tak mě kontaktoval Vojta Myslivec a řekl mi, abych zapnul podporu SMTP UTF-8, což je právě věc, která se u IDN domén hodí. A můj server to nepodporoval, protože to nebylo ani vypnutý, ani zapnutý. Tak jsem rozhodl, jo, tak to je asi dobrá věc, tak to zapnu. Tak jsem to zapnul a pak jsem zjistil, že mi přestali fungovat e-maily. Pak jsem zjišťoval, proč, jako když to je zapnutý. Ta hláška, prostě tadyhle, že server to požaduje, ale není to nabídnuto, tak tam byla furt. Jsi říkal, to je nějaký divný. Fungovaly třeba e-maily, které prošly, pak když jsem napsal e-mail sám sobě, ten neprošel, ten skončil na tuhle tý chybě, to samý z Gmailu. Tak jsem to zjišťoval, pak jsem přišel na to, že on to nepodporuje DAVCode, který používám na přístup k SMTP serveru. Tak je tady založený bug report, aby to přidali tuhle implementaci. Je už 4 roky starý a bohužel ještě stále se k tomu nemají. Jinak, kdyby vás to zajímalo, tak Postfix, který používám, tento podporuje od verze 3. Tady máme zase další RFCčko, který právě podporuje i to, tu češtinu, nebo ty speciální znaky před tou e-mailovou adresou. Takže můžete mít třeba kvietoslav@řezník.cz, A takhle vypadal ten můj e-mailový server. No, to tam. A tady je vždycky 250. A to byl tam SMTP UTF-8. A když to můj server právě nabízel, tak přes příkaz, když jsem se na ní přihlásil telnetem a dal příkaz EHLO a ten název toho mýho serveru, tak mi to jako vyjalo, že to podporuje. I když to vlastně pravda nebyla úplně. Protože ten DAVCode s tím trošku zlobil. Pak ještě jsem narazil, tak jsem to musel v logu v konfiguraci Postfixu prostě říct natvrdo, že to po UTF-8 nebude. A pak jsem zjistil, že třeba vypršel certifikát. Jsem říkal, to je divný, mám lece encrypt, ten se obnovuje sám. Pak jsem teda to vyřešil příkaz DAV ADM reload, který reloadne ten DAVCode a certifikát se ho hned obnovil. Tak jsem to jenom přidal do Kronu, ať se to jednou za čas, když se obnoví certifikát, obnoví taky. Tady jsem narazil ještě na nějaký testovací příklady, jako je testmail@hkyčarky.cz, kde si můžete otestovat, jestli váš klient podporuje IDN domény, nebo samozřejmě ten test neběží.eu, který teda funguje jenom po IPv6. Nebo pak jsem narazil ještě na takovouhle úžasnou norskou adresu. Já nevím, jestli to je Joren Blensberry Style Toll. No. Nebudem pokoušet se to přečíst. A pak jsem ještě narazil na dobrou diplomovou práci
chtěl jsem říct z téhle fakulty, ale ono je, kdyby Open Alt byl tam, co býval, tak bych řekl z téhle fakulty, že z fakulty informačních technologií VUT, Ireny Talašákový, která se zabývala právě taky identifikátory v doménách, které obsahují znaky národní abecedy. A to je asi ode mě všechno. Máte nějaký dotazy? Jo, tak mut, to zkusím potom mut taky. Jo. Tak to děkuju, to si tam přidám potom. Děkuju za pozornost.